Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Stera, který já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server sofi.cz. V tomto videu se podíváme na hru Super Crate Box, což je hra od nezávislé skupiny vývojářů. Mimo jiné je zdarma a tato hra sklízí samochválu, takže se pojďme podívat na to, proč a jestli zaslouženě. Hra je mimo jiné zdarma, pokud máte zájem, můžete si ji stáhnout z odkazu pod videem. A ještě na začátek videa chci upozornit, že jsme byli zbaveni zužujícího 15-minutového limitu a já vám chci tímto moc poděkovat každému divákovi, který si aspoň jednou podíval na naše videa. Mnohokrát děkuju, protože bez vás by to nebylo možné, vy jste pro nás nejdůležitější a my vám ještě jednou mnohokrát děkujeme. Že podíváme se na hru. Toto jsou levely, které jsou dostupné, většina z nich je zamčená. Tato hra má být jakýsi návrat k retro kořenům, kdy hry měly špatnou grafiku, ale bylo obtížné je dokončit. Super nápad, protože většina těchto her, které vycházejí v přítomnosti, jsou extrémně jednoduché. A hlavně jedou na nejhezčí grafiku a nejhezčí efekty, což podle mě není zas tak špatné, ale ideální cesta to dle mého není. Takže máme tady jakési mapy, 3 konkrétně, nic moc. Tak začneme s první mapou, mod. Jo, takže než musíme nahrát 40 bodů, abychom odemkli SFMT mod. SFMT bůh ví, co to znamená, nevím, popravdě řečeno, takže toto jsme my. A naším úkolem je sebrat krabice. Výborně. S každou krabicí, kterou sebereme, se zvýší počet nepřátel, který se objeví. A já nechám jednoho nepřítele projít, aby jsme viděli. Velký hnusný zelený pán. Já nechám jednoho nepřítele projít, abyste viděli, co se stane, když. Když nepřítel projde, no myslím, že nenechám jednoho. Ano, vidíte tam ten nepřítel nahoře, který mimo jiné červený, je naštvaný, protože prošel ohněm, oheň ho naštve. Prakticky by se mohl uskakovat do nekonečna, ale čím déle budu uskakovat a čím méně budu zabít nepřátel, tím to pro mě bude horší, protože oni jsou rychlí a jakmile já se dotknu nepřítele, tak umírám. Cílem je nazbírat. No, takhle se umírá. Cílem je nazbírat co nejvíce. Proč se mi změnila ikonka? No, cílem hry je nazbírat co nejvíce krabic, takže pokud budete jen stát a zabíjet nepřátele, to není úplně ideální cesta. Vaším cílem bude je zastavit, aniž by vám ubrali život, anebo proběhli ohněm, protože tam je větší šance, že by vám ten život ubrali. Já tady seberu další krabici, dual pistol, to není zase tak špatné, a brokovnice. Tak, čekat opatrně, ta brokovnice má poměrně dlouhý nabíjecí čas, machine gun, tady to vykropíme. Vezmeme si tady ergot krabici, moment, teďka tyhle lepky sundáme, nenápadně. Máme 7 krabic, což je značeno, asi ten výkřičník znamená, že to je high score, nevím, je to možné, že není. Opatrně, opatrně, brokovnice. Zatím je ve hře jenom pár zbraní. Tak to bylo těsně. Zatím je ve hře jenom pár zbraní, ale ty vole, jak tohle mám asi přežít. Ale mělo by se to postupem času změnit. Měly by přicházet nové zbraně, nové levely, nové mody, nové ikonky. Ne ikonky, myslím tím vzhled hlavní hordiny. Já jsem vůl, nevadí. Že, právě jsem odemkl nová zbraň, to má být revolver. Otevřela se mi nová mapa, která je konkrétně tohle, takže si vyzkoušíme, mod necháme normální a jdeme vzhůru, takže toto je hádám revolver, nebo možná ne, toto je revolver. Tak jo, že prakticky toto místo je úplně ideální, když si seženu dual pistols, tak bude úplně nejlepší místo, to bylo těsně, stát na tom mostku, který je uprostřed, revolver, uvidíme, jak moc je silný, Kriste pane, ten je dobrý, bazooka, takže to plácneme sem, tak, vezmeme si brokovnici. Tak, nejlepší věc je, že hra je opravdu zdarma, nemusíte vážně platit jedinou korunu a hlavně můžete soupeřit s kamarády, protože hra podporuje highscore, vlastně highscore je jedna z nejdůležitějších věcí, která je ve hře, pane bože. Protože vaším cílem je nahrát co největší highscore a porazit všechny ty podivné lidi, kteří mají větší score než vy. Tak teď jsem trošku, mě by mě zajímalo, co se stane, když spadneme do ohně, podíváme se na to, myslím, že velmi brzy, protože teď jsem vám umřel. Brokovnice. Takže teďka tady máme hodně nepřátel. Tyhle lepky, ty jsou potvory, protože se mi zdá, že ty lepky jdou jen po mně. Že nemají jejím cílem není. To je přesně ono. Já se tady můžu postavit a mačkat. A vyhrál jsem hru. Nikdo nemá šanci projít, protože uvidíte za chviličku, že nikdo nemá. Ale tohle není cílem hry. Cílem hry není vyzabíjet co nejvíce nepřátel. Cílem hry je sesbírat co nejvíce krabic. Čím více krabic sesbíráte, tak tohle bude problém. Tak tím víc nepřátel se objeví, takže já mám 3 krabice a už tady plýtvám svým drahocenným časem, takže já jdu pozbírat jednu krabici, revolver, výborně, a už tady běží, takže já zkusím porazit tyhle, obrazovka se třepe, výborně, bazooka, tak, tyka, rychle, střílej, prosím, vystřel, tak tohle bylo nebezpečně těsně, to bylo z nějakého špatného hollywoodského filmu, tak, ta bazooka je fajn, ta to pěkně vyplošní,
Machine gun, ten se hodí. A teďka mi tady proběhl jeden, což je poměrně škoda. Co se nevším, teďka sunám tady tohle velkého pána, který vypadá jako ten z Half-Life. Jak on se jmenoval? Nějak se určitě jmenoval a jehož jméno. No tak fajn, tak já si tady počkám, zabijeme tohle. Vezmeme si krabici. Fuj, tak teďka jsme mám zase umřeli. Já se tady vykosím, dobře, tohle už nestihnu. Moment, tenhle půjde zleva. A teďka chytnout, zavít lepku. Kašlem na lepku. Ne, nekašlem na lepku. Možná kašlem na lepku. Do prčic. Dobře, nebylo by, myslím, fajn nechat proběhnout toho velkého nusáka ohněm. To si umím představit, že by to nebyl dobrý nápad. Naštěstí se mi povedlo odvrátit naprostou katastrofu. Tak, výborně. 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 Výborně, mi se daří. 11, jenom 11? Já se totiž soustředím na zabíjení a já se mám soustředit na sbírání krabic. Což není moc ideální zabíjet, protože vaším cílem je opravdu jenom sbírat ty pitomé krabice. Tak, zkusíme tady, tak teďka jackpot, ještě vystřílíme tuhle stranu. Obrazovka se trošku kolosálním způsobem třepe. 16 krabic, což je moc pěkné. Tak, 18, no mi to jde. Bude high score. Tak pozor, teďka plásnu sem, takticky. Plásnu sem, opět takticky. A dvojité zbraně. Takže teďka sundáme tohle. Mi to jde, 21 na 22. Kde je ta další? Moment, musím tam být rychleji než on. Dual, fajn, tohle vystřílíme takhle. A přežil, přežil. Ne, lepka, lepka, fuj. Tak sundáme. Na tohle stačí dvě rány, akorát brokovnice. Nabíjí hodně dlouho, takže to je trošku riskantní, ale nechci si představit, co by se stalo, kdyby ten hnusák proběhl tím plamenem. Musím říct, že to by nebylo vůbec vtipné. Tak, machine gun, výborně. Pokosíme tady tohodle. Tak, dual, dobře, už by to chtělo. Asi spáchám sebevraždu, i když... nevím, jestli to bude ideální nápad, no, tak já jsem sebevraždu málem spáchal, ale nechtěnou sebevraždu, takže to by to nebyla vlastně sebevražda, byla by to... Jak se říká nechtěné sebevraždě? Nehoda? Možná? Bůh ví. No, tak teďka mi jeden proběh. Ne! Že když skočíme do ohně, zemřem. Bohužel. Takže, otevřela se nám nová zbraň, plamenomet, otevřela se nám nová zóna. Výborně, zkusíme si novou zónu. Normal play. Wow. Dobře, takže, máme plamenomet, takže uvidíme, jaký je, co vlastně dělá. Ují, to jsou ale barvy. Můžu se zabít těmi plamenami? Těmi, počkat. Počkat, tady něco nehraje. Ne, je ten plamen do mě, já jsem mohl lítat s plamenometem nebo co? Tak tohle je celkem svinstvo. No, tady jsou dvě. Dobře, nevadí. Zkusíme znova. Bazooka. Tak, revolver. No, tak tohle byl zákeřný skok z vrchu. Výborně, machine gun. Pobereme tohle, chtěl by to ten plamenomet. Bazooka, sundáme tohle velkého odporného nusáka. Kde to jsem? Já už jsem se trošku ztratil přehled o tom, kde jsem. Tak, krabice, plamenomet. Myslím, že s tím plamenometem můžu nějak lítat, nebo... Ne, to se mi opravdu jenom zdálo. Tak. Plamenomet vypadá hodně krutě, protože on to jak kdyby... Myslím, že tam zůstanou plameny, které by mohly zraňovat, což by bylo... Myslím, že... Ne, mého... Nová weapon, nová weapon. Tak tohle mi nikdo nepromine v komentářích, já si to už mi představit. Nová zbraň Disc Gun, což je... Jo, můžeme to zabít? Moment, můžeme to zabít? Zrada, může. Disc gun, to je taková dvousečná zbraň prostě, ono mě to může zabít, to není vůbec vtipné. Tak shotgun, vystřílíme tady tyhle nezbedníky. Opět disc gun, ale on by to teoreticky měl plošnit. Ano, on proletí, ale dokáže zabít více. Bohužel i mě, což nemusí být zrovna ideální, umím si představit chvilky, kdy mě to dost naštvalo. Ale teoreticky, kdyby to nechal tady a ono by, spamoval bych to. Já jsem vůl! 32 beden a odemkneme si novou zbraň nebo něco takového. Budeme sbírat bedny. Musím říct, že nečekal jsem, že mě to bude takhle moc bavit. A ano, Tak jak jsme si povídali, co by se stal kdybych prošel velký zelený pán, tak je z něho velký červený pán, který, no jasně, skočí do ohně je taky možnost. Jinak, jakmile zemřete, neznamená to, že se vám počet sezbíraných krabic nějak si vyresetuje, ne, to vůbec není pravda. Jakmile zemřete, tak se vám uloží aktuální počet sezbíraných krabic, sice neuděláte high score v tom, že byste, tak to bude jasně, že byste udělali maximálně sezbíraný počet krabic na mapě, ale uděláte high score v tom smyslu, že se vám prostě připočte k celkovému počtu.
Takže nemusíte do prčic, on je červený. Ale ten revolver to všecko jistí, revolver je, to je brutální zbraň. Tak, prakticky já tady furt se snažím je udržovat od toho, aby tam vlezli. Ale ono je by mělo mít primárním cílem to, že budu jenom sbírat krabice a zabijet ty, co mi vlezou do cesty. Takže já to zkusím dělat tak, že se prostě vykašlu, fuj, tak to byl ninja úskok. Vykašlu na to, že tady jsou nějací nepřátelé, prostě kašlu na ně a budu se snažit prostě zbít. Takhle to uděláme. Whee! No tak to se minulo účinku až neuvěřitelným způsobem. Tak, umři víc, tak a teďka jdu z obou stran, takže teďka nevím, teď jsem asi umřel. Proč, brokovnice, uf, 12, brazuka, tak, plác, ještě jednu vystřelím brazuku, ne, no tak jo, vystřelil jsem, chtěl jsem, to byl plán, dal pistost, postavím se sem a budem to trošku kropit, no tak možná ne, pozbíral jsem krabici, ten revolver je opravdu skvělá zbraň, musím říct. Tak, sundáme tady tohle pána, 16, 17, this gun, no jasně, oni se už, jo, ty vole, kdybych umřel touhle, tímhle způsobem, tak bych se tak strašně naštval. Až nechci si představit, jak moc bych se naštval. Dobře, tak si sundám tohle velkýho tačku. Bazooka, ta se vždycky hodí a nikdy nesklame. To je skvělý slogan. Jestli si založím firmu, kdy budu prodávat bazooky, tak bude můj slogan bazooka. Jak jsem to říkal? Nikdy no, dobře. Otevřel jsem si nový charakter astronauta. Což je konkrétně ono, vidím, že to přináší velkou změnu do hry. Popravdě řečeno, ne, nepřináší. Je to úplně totéž, jenom máte jinou postavičku, ale prakticky jsme zjistili, že lidi rádi sbírají naprosto zbytečné věci, jakož to jsou třeba čepičky v Team Fortress, aby se každý mohl rozsekat, aby dostal čepičku, jenom proto, aby se odlišil, no tak jsem se zabil. Ještě jedna bednu pozbíráme, jednu bednu pozbíráme, půjdeme zabít a dostaneme novou zbraň. Já se teďka se vraždím, dostali jsme novou zbraň, která je mini. Vyzkoušíme, jak vypadají miny a poté myslím ano, takže zkusím plátnout minus sem. No, ta lepka není moc ideální, jestli... No, jasně, tohle byl způsob, jak to... No, chci zkusit miny. Ne, plamenomet není ideální. Tak, šprkovnice... To je trošku riskantní procházet tudma. Pět plamenomet k ničemu. Chci miny, bazooka, dobrý, no, ale já chci miny. Dobře, kulomet, fajn, ale já chci miny. Evidentně. Ty vole, já nemám šanci dostat miny už nikdy v mém životě. Tak, this gun. Ano, vítězství. Takhle se používá this gun, prostě quadra kill, nikdo na mě nemá. Revolver, dobře, zavijeme tohle velkého zmetka. Ale chci miny, ať můžu ukázat a poté už ukončit video, protože myslím, že většinu toho konceptu... konceptu, který jsme ukázali. No prostě miny jsou asi souzeny. Tak, bomba, ještě tebe, ty hnusáku malá. Plamenomet, bomba. Jo, mě nadnáší ty plamínky, jak kdyby, nebo něco. Ještě bych chtěl vystřelit, výborně, krabice. Brokovnic. Dobře, nahraju další high score, jenom protože se snažím získat miny. Takže ono se vážně vyplatí, jenom se soustředit na sbírání těch pitomých krabic. A kašlat na všechno ostatní, protože... se tak akorát zdržujete a zvyšujete procento a počet lidí a hnusných zelených pánů, kteří jsou po té červení, kteří se objeví. Tak opatrně. Tak plác. To bylo pěkný, to bylo pozor, to bylo pěkný. Ne, prostě miny nejsou souzeny, já už to vidím. 24, udělal jsem high score a nemůžu dostat miny. Prosím, ne! Taková blbá smrt. Dobře, no. Podíváme se, zkusím ještě chviličku. Hra je poměrně návyková, nečekaně. Je jedna z nejlépe hodnocených. Hergot! Odemkli se mi vůbec ty miny? Nebo... No, dobře, takže myslím, že jsme ukončili tento... jsme zhruba poskytli pohled, jak tato miny, výborně. Že já tady plácnu jednu minu, uvidíme, jak je to účinné. No účinné to ne... Takže já půl hodiny se hodím za heminama, aby jsem nakonec zjistil, že jim asi tak tři vteřiny trvá, než se aktivujou, jo? Dobře, fajn, dobrá, to byla moc skvělá zbraň, takže dámy a pánové, tímto uzavíráme toto video, myslím, že jsme přinesli dost pěkný pohled na tuto hru, pokud máte zájem, můžete si ji zdarma stáhnout z odkazu pod videem. Já se s vámi loučím, dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout, pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo se podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.